Poliklinika Modrá hvězda v Mladé Boleslavi bude nadále sloužit místní nemocnici. Primátor města popřel fámy, že by radnice chtěla tuto budovu prodat. V městě běhala fáma za prvé, že nemocnice opustí Modrou hvězdu a že my potom ji následně prodáme. Není to tak. Já jsem hovořil s ředitelem oblastní nemocnice pro Mladé Boleslavi. Ten potvrdil, že si ponechají Modrou hvězdu v pronájmu, že tam budou ambulance. Sice tam dojde k přesunu některých ambulancí směrem do nemocnice, ale zase některé ambulance se přesunou z nemocnice do Modré hvězdy, takže tu budou využívat a v žádném případě se nechystáme prodávat polikliniku. Jak funguje spolupráce mezi nemocnicí a městem v současné době? V současné době určitě funguje velmi dobře. Já jsem se nedávno sešel s panem ředitelem a hovoříme spolu a myslím si, že to je správně, aby to takto fungovalo. Možná, že mě trošičku mrzí, že v tom minulém volebním období řeknu Středočeského kraje, že pan ředitel, přestože chtěl komunikovat s městem, tak to v některých případech měl i zakázáno. Město Mladá Boleslav pravidelně aktualizuje pořadník na byty. I když je to obtížné, snaží se vyjít vstříc co nejvíce žadatelům, zejména těm ve finanční tísni se startovacími byty. Pořadníky na byty aktualizujeme jednou za půl roku, to znamená ty nové žádosti, které přijdou, tak zařadíme do těch pořadníků a každý má možnost na internetu vidět, na jaké pozici se právě nachází. Kolik žadatelů se podaří uspokojit? Je to tak, že nemáme dostatečný počet bytů, tak aby jsme uspokojili všechny žadatele. Dohromady evidujeme zhruba 300 žádostí, z toho je asi 80 žádostí na startovací byty. A z těchto 300 žádostí my, dá se říct, ročně uspokojíme 30 žadatelů, to znamená pouze 10% z toho počtu. David Klesa, první boleslavská, magistrát města Mladá Boleslav.